Yeah.
Kamaráde, já myslím, že tohleto prosereš u soudu. Určitě. Máš na to právo? Jo, takhle, tak to jo. Yeah.
poděkovala našim učitelům, myslím si, za velmi hřejivé vystoupení. Já jsem jim řekl, myslím, že jsem velmi podařoval navodit takovou tu pěknou předvánoční hodinu. A nyní, protože si myslím, že tady je docela dnes mimořádně teplo, poprosím všechny svobodu, já bych s tím teď vyštěl o jeden malý přídavek na rozloučení. Thank you.
všichni nechali zapsat v tom městě, kde se narodil. Pravedlý a dobrý Josef vydal se tedy podle nařízení do města Betléma, odkud rodem pocházel. Jeho žena Marie, která ho provázela, čekala v tom čase narození děťátka. Věděla, že to nebude obyčejné dítě, protože před jeho početím ji navštívil anděl a řekl jí, vy z jeho dítěte vyroste spasitel, zachránce světa a všech lidí. Malému Ježíškovi. Mudrci se mu poklonili,
předali vzácné dary a děkovali Bohu, že mohli být přitom, když se narodil Spasitel a Král, jehož příchod slavíme o Vánocích dodnes.
řadí do rozdupu. To je dost chlapi, že jste tady. A to až tamhle to jako dohodí, tak se zapálejí. Já teď nemůžu ani dejchat, Nataša bych zvíhal ruku. Víceméně teda o Komárovu a mluvili jsme o Hořánkách tady, jo? Já nevím, kdo tady byl, tak asi si to pamatuje tady o těch Hořánkách a o tom Komárovu. No jenom tak teda pro informaci, vrch Hořánkách, pro ty, kteří tady nebyli, tak opakuju, se jmenuje, jsou dvě verze vzniku názvu. Proto Hořánka jako hůra, to znamená jako kopeček, ale spíše pravděpodobně verze Hořánka od slova hořetí, protože se říká, že tady bylo, nebo neříká, je to doloženo, protože tady proběhly archeologický výzkum, sice amatérský, někdy kolem roku 1905 tady kopal nějaký pan učitel Zašic a vykopal tady žárový hroby a pozůstatky nějakých prostě sídlištních objektů a nějakou studnu a čili. A potom, až budeme scházet tam dolů, tak tam je ještě vidět takový zbytek jako valu a jako příkopu. Takže pravděpodobně tady skutečně nějaké osídlení teda bylo, jo. Čili od toho, že tady hořely ohně, tak tady Hořánka, protože ty ohně pravděpodobně byly vidět široko daleko. Jinak kopec je vysoký, ono se to různí, na různých mapách různě. Jo? Udává se 260-262 metrů nad mořem a pro informaci Kunětická hora má asi 300, jo? Čili jsme skoro stejně vysoko jako Kunětická hora tady. No a teď teda bych už k tomu to bylo opakování a teď, protože jsme, je to taková družba s ředicema, tak jsem se snažil připravit se i jako pro něco, aby to bylo pro ředice, snažil jsem se najít hodně o ředicích, jo. Ale ku podivu teda o obci ředice se toho moc teda jako najít nedá, je to zajímavé, jo. Ale snažím se. Tak jen tak pro informaci zase, nejdůležitější u každý osady je asi jako vznik jména, že jo. Opět jsem našel dvě verze. Ředice, od čeho si myslíte, že by mohlo vzniknout ředice? Ředitel. No ano, ano. Jako ještě jednu dneška. Jeden rád je skutečně od řídké půdy, od močálu, jo. Od močálu bažiny, že ta voda ředila tu hlínu a vznikala prostě bažina. Ovšem, druhá verze je zajímavá, protože to vychází ze slova zřítit, řetit se, jako dívat se, jo.
A staročeský to mohla být jako zřítelná, jako i pozorovatelná, jo? Což je druhá verze. Jo, jako třetice, jako pozorovatelná prostě. To zajímavý, že jo. Samozřejmě, jinak víte, že německy se vaše osada jmenovala jak? Hermannsdorf. Hermannsdorf, správně. Společně s Kojnem, vysokým Kojnem, byla zastavena pánům z Lipe. Léta páně 1349 je už zapsanej ve nějakých deskách farní kostel, takže ředice byla farnost, jo. Ale příslušná k litomyšlickému biskupství, tady tato silnice, tak to je císařsko-královská silnice, která spojovala Moravu s Čechama, že jo. A opět vlastně tím narážíme vlastně na historii a na vojenské dějiny. Protože, jak víte, tak tady po té silnici vlastně se tady přesunovali všechny možný vojska. A jak je to pořád vidět, jo? Pan Plaško, mějte tady já si je půjčím bazáru. Co tak koupím tak stůl. Ještě klavě, kdyby to je to řekl. Bez hořčice ani rádu. To by to nevydá, vej. Tam je to kulturní takový. To nemlaská. A jak se chtěl schovat, tak se, sedíš teďko, jak kdyby chtěl udělat bobek, Karle. A to máš za to, všechno to tam bude. Jaromire. Fuj, ty vypadáš. To si myslel. Máš dobrou termosu? Je nová toho. To dostal náši ze včera Thank you.